Jedna z nejdůležitějších dopravních staveb Plzeňského kraje současné doby úspěšně pokračuje. Západní okruh kolem Plzně doslova roste před očima. V současné době byly opět zahájeny práce po vánoční pauze. V současné době jsme zhruba v polovině realizovaných prací. Dokončujeme asi nejnáročnější část, a což je dobetonování a propojení celé estakády. To by, když nám bude příznivé počasí, tak by někde v druhé polovině února mělo být hotovo. Z pohledu řidičů vypadá celá stavba jako téměř dokončená, ale podle stavitelů je ještě práce víc než dost. Ono to vypadá, že je to hodně hotovo, ale pochopitelně jsme v polovině a ještě plno činností a těch důležitých činností se tam ještě bude dělat. V současné době na té hlavní trase podkládáme štěrkové konstrukční vrstvy, realizuje se odvodnění budoucích komunikací, zahájily se práce na protihlukových stěnách. Práce probíhají podle smluveného harmonogramu a zatím nic nenasvědčuje tomu, že by ten termín neměl být dokončen. Kromě silnice samotné se ještě počítá s řadou menších staveb, jako jsou napojení na stávající komunikace nebo třeba cyklostezky. Ta rozpracovanost je na všech těch objektech, které jsou tam. Jsou to cyklostezky, jsou to biokoridory, je to napojení vlastně ulice na Chmelnicích, na Vinicích, takže všechny tyhle části jsou v současné době rozpracovány. Zadavatel, tedy správa a údržba silnic Plzeňského kraje i dodavatelé, tedy stavební firmy, se museli vypořádat s řadou komplikací. Mimo jiné i s koronavirovými opatřeními, kvůli kterým museli narychlo hledat dělníky a další zaměstnance. Tady bych opět pochválil to sdružení zhotovitelů, kteří se s veškerýma těmato problémama vypořádali. A samozřejmě byly tam na té stavbě karantény, byly tam i nějaké onemocnění, ale vždycky nedošlo k ukončení nebo k pozastavení toho díla. Dobrou zprávou pro řidiče je také to, že pokračující stavební práce ani napojování západního obchvatu na stávající silnice si už nevyžádá žádné uzavírky nebo objížďky. Prakticky veškeré objížďky, které se této stavby týkaly, již byly zrealizovány, takže teď už prakticky dojde jenom k propojení té části u té okružní křižovatky u Globusu, která byla začátkem prosince spuštěna do provozu, a vlastně napojením na tu první část městského okruhu u Keramiky Soukup. My vlastně na západní části městského okruhu, který je velmi významnou stavbou pro město Plzeň, vidíme, jak je velmi dobrá spolupráce se správou údržbou silnic Plzeňského kraje a s krajem jako takovým. A to budování této klíčové komunikace zatím běží prakticky bez problémů a budeme rádi, když co nejdřív tato stavba bude hotová, a zatím jde všechno podle plánu. Technicky nejnáročnější úseky už jsou tedy hotové a stavba západního okruhu Plzně je ve své druhé polovině. Pokud všechno půjde dál podle plánu, svezeme se v roce 2023.